Hezký den v Ponte Report, s dnešním hostem je zpěvák kapely Elan Revival Jarda Průša. Čau Jardo. Ahoj, ahoj. Máš dostatek Elánu? No, někdy to chybí, ale zatím to dáváme. A kde to bereš ten Elán, jakoby, kde toho života? Kde ho beru? No, asi v rodině a tak. To ty nejsi nikdy vyčerpaný. Strašně. Jo. Když máme třeba 3 za sebou, tak šeptám, oni jsou hlasivky, ale... Jako dobrý. Pak se to vyléčí. Jak dlouho už ty děláš muziku? Jako nejen Elány, ale jako všeobecně. Muziku dělám od roku 79. 79. A jako malý Jaroušek, ty jsi někam chodil do lidové školy? Chodil jsem do Pioníráku tedy. No. No, tam chodil Petr Gonda. No. No, tak tam jsem začínal, když mi bylo 8 let, na kytaru. Na kytaru? Na kytaru? A zpíval jsem ve školním sboru. Ve školním sboru? No, na 11. škole tedy. Tady na, to si dával ty vejšky? To si bylo mezi jedinej klub, ne? To jsem ještě vejšky měl. To jsem ještě vejšky měl, no. Hele, a ty teď v té kapele jenom zpíváš, tam nehraješ už na kytaru. Zpívám, máme 2 programy. Máme buď Elan Revival, anebo Žíze Litvínov, a to hrajeme třeba 3-4 hoďky. A to hrajeme všechno, ty 80-ky, 90-ky. A ty jsi chtěl být zpěvákem, měl jsi nějaký vzor třeba pěvecký? No, víš, že ani ne. Ne? Já ne, já jsem... Mně se to vždycky strašně líbilo se... No, bejt na tom jevišti. No, ale tak to je v tobě. No jasně. To je v tobě tomu, a už se těší na to pódiu a dřív jsem teda mýval trému, dneska už ji nemám. Ale jako je to strašně hezký pro ty lidi zpívat. No jasně. A ty jsi zmínil Žízeň, že jo? Jaká byla tvoje první kapela? Pamatuješ si na ní? Ježišmarja, no, pamatuju. Rok 79, kapela Faraon. Faraon? Faraon jsme se jmenovali. Zkoušeli jsme v Komořanech. No a pak už můj první presi pamatuju v roce 79 byl ve Strupčicích. Ale to bylo strašné. No, tam byl ještě Nebošník, Vojta Pospíchal, můj kamarád od malička, my jsme spolu hráli furt. No, tak... Takže Strupčice, první ples. A co jste, tenkrát jste hráli co? Vlastně? Drupyho, Smouky. Jo, tyhle ty věci. No, takže Faraon a pak už přišla Žízeň, nebo ještě tam byla nějaká kapela? Tak, sortiment. Sortiment. No jasně, sortiment je asi 8 let, myslím, tak nějak. No. No, bylo úžasný. A hráli jste hlavně teda Litvínov, Most, okolí? Litvínov, no a pak jsme s těma tvrdňákama už jsme jezdili i dál, jakoby no, tak to byla dobrá kapela. Měli jste třeba nějaký domovský klub, kde jste hráli? Často? Ve Sportě. Ve Sportě v Mostě, tak? V Mostě, ve Sportě a pak na Zahražkách, na Zahražených. Takže Sport, Zahražky, no. A kde přišla Žízeň? Žízeň přišla, když po revoluci jsme si ještě nějak chvilku hráli, pak se to rozpadlo, přišli DJ-kejové, který tady zaplnili každý sál za pár korun. No tak jsem nehrál asi 5 let, no a pak jsme udělali znovu kapelu a to jsem právě udělal na popud Martina Maxi. Udělejte Žízeň. Jo. No to byl Tonda Rauch a Jarda Horáček. Jo. Máš během hraní Žízeň nebo zpívání? Někdy jo, ale spíš po. Po. Jo, teď když to je někde, uděláme koncert v Brně, tak si sedneme potom do auta a co budeme dělat, že jo? Někde jeden řídí, no. Tak si dám nějaký dopěvečko. Jasně, může být třeba členem kapely vůbec abstinent? Měl jsi někdy abstinenta v kapele? No, není to úplný abstinent, ale Libor Peticha, ten nepije. Nepije. Ten nepije, ten si nedá ani malý pivo. Takže to je dobrý. A jaký je život muzikanta? Šel jsi třeba někdy spát o víkendu před 10. večer? Ani jednou. Ani. Ani jednou za těch 45 let, co jsem na těch pódiích, snad ani jednou. Já nevím, co to je Silvestr, že? Každý Silvestr jsem na pódiu. No. A víš, jak to vypadá o víkendu přes den vůbec, jako? Nebo to prospíš víkendy? Něco prosím, ale já jsem jako bál, mně stačí 4 hoďky spánku a jsem dobrý. Jo? A pak vždycky zalezu do vany, no a... A kolikrát už ses třeba probudil takhle a neviděl jsi, kde jsi? No, stává. Většinou to je, když třeba jsme někde na hotelu spíme, protože máme druhý kontr někde, tak to se probudím a říkám, tak kde to jsem? To nevím, no. Ale ty jsi chtěl být vždycky muzikantem, co máš vlastně za školu? Já mám takovou, já jsem byl všený číšní kuchař. Jo, takže trošičku jako blízko gospodám všechno, takže víš jako co a jak. Jinak samozřejmě muzikanti to jsou taky ženy, že jo? Ano. No.
Jsi nikdy neměl problémy se ženama? Se ženama ne, ale jsem třikrát ženatý. No. Mám 5 dětí, ty moje děti znáš. No, počkej, já znám 2 asi, nebo víc, nemám víc? No, já jich mám 5. 5, takže no. Já znám Dáňu, Denisu, Verču, to je s Víťou. Verču a pak ty dva je. No a ty dva, ty mám teď doma, to je Honzík a Maruška. Jo, ty ještě neznám moc. No, a já tě seznámím. Seznámíš mě s tím, jo, dobře. To dáme. Oni jsou hodný. Jo. Ne, a na jakou písničku si ty ženy nejvíc balil, hele, když si jako... Ty já nevím, no tenkrát moje žena, současná. Nynější žena a ta mě, tenkrát, co jsem já tam zpíval, no, já už si nepamatuju, ale jak to bych musel říct rádio, říkal, jo, to jsem dával, no a žena na mě koukala, jako hezky na mě, hezky na tebe tak koukala. Tak se mi to vrátil. No to je jasný. A máte jako nějakou třeba faninku, která vás doprovází celý tím muzikantským životem? Faninka, která prostě, máme, říkala, je tady zase Maruška. Máme jednu, a nechci jmenovat. No. A to je až nepříjemný. Jo? Chodí všude. Jezdí všude. Ty jsi zmínil 5 dětí, kolik? Já znám teda Denisku, Dáňu, ty se muzikantsky podědili. A ostatní? Honzík, ten hraje na bicí, ale nemá kapelu, on miluje auta, on furt tuning. No jasně, no. Takže a Maruška tak chodila od malička na piano, pak jí to přestalo bavit, tak, ale byla dobrá. Jo, takže 2 se muzikantsky angažují do dneška. Byl jsi takový ten tatínek na rodinný výlety? Jak se máš? To nejde. Ale jako někdy, když žena jako dělá ve školství, no, tak v týdnu na prázdninách, tak třeba jdeme, mám to auto obytný takový, tak jedeme třeba na 2-3 dny někam, víš, se v autě a podíváme se někam, tak to je hezký, to se mi líbí. No. Ne, jako, ale já sleduju třeba na Facebooku a jako rodina držíte pohromadě, to když se sejdete na nějaký oslavě, kolik vás... Hujerovi mají problémy. No právě, Hujerovi mají 50, ne? No. Skoro jo, ale Hujerovi mají problémy. No. Ano. Hele, pojďme k Elánu. Koho jako první napadlo, že budete dělat Elán Revival? No my jsme hráli nějaký ples, hokejový ples v roce 2004 s Elánama. Ano. To bylo v Citadele. Ano. Tak jsme nějak hráli, my jsme se střídali s Elánem a teď jsme začali hrát Elány a teď najednou přijel Vašopa Tejdl a říká, udělejte Elán Revival, to je dobrý, to je fakt dobrý. A no tak jsme nějak, teď kucí Libor byl máme ve Španělsku, Ládík byl na Kanárech, bubeník a to. A teď tak říká se, že ty muzikanty sem, tak jsem všechny sem svolal. No a udělali jsme Elán Revival. Ano, takže... V roce 2004. Teď to budete 20 let. Teď máme 20 let. Ano. Ty všeobecně, když takhle jako sleduješ, konkurenci asi nemáte, ne? Je jediný Elán Revival? Ne, ještě jeden je v Ostravě. Jeden v Ostravě. Sleduješ i ostatní revival, který se ti třeba líbí revival? No my s nima hodně hrajeme. Teď jsme hráli s Lucí revival, která byla výborná. No. To byla plzeňská kapela. A pak jsme viděli jednu v Mariánkách, to byly nějaký kucí, hráli Bon Jovýho revival. Taky dobrý. Jo, to se mi líbilo. Jaký je ten vztah, takhle zeptám se, jaký máte vztah s Elánama, s originál? S originál Elánama, no, Vašopa Tejdl to byla, to je top člověk, to je krásný člověk, který neměl odcházet vůbec, ten byl výborný, no, a jinak ten zbytek, to už je takový všelijaký, no. Jasně. Teď mám nějaký jeden problém a nechci o tom mluvit. To ne, to vynecháme, ale s tím Vašou Patejnám jste se stýkali, ne? Ano, stýkali. On občas s váma i hrál? I s váma hrál, asi 3 koncerty s váma byl, skvělý člověk, fakt skvělý člověk. Když se trošičku věnujeme té skupině Elán jako originál, v jakém období podle tebe byly nejlepší? V jakém období, když, já myslím ty začátky, já myslím 80. do té ulice, ne, do té vody. Do vody. Do vody. Ano. Pak jel ten problém, ale do té vody byly neskuteční, výborná kapela. A tvoje nejoblíbenější deska Elánu? Nemám desku, mám písničku. Písničku, no. To je Bosorka. Jo. To je hezká věc. Krásná. Já jsem ti to pohlel na ulicu. Jo, taky, ale takhle. Ulice je skvělá taky, ale Bosorka to je krásně naspívaný a tak to je dobrý. No.
A co se ti jako nelíbí moc Motelánu jako a písnička? Máš nějakou takovou... Teď se mi nelíbí ta nová. Ta nová. Teď mi lidi přemlouvají a já to... Jo. Udělej to, to je krásný, ale mně se to moc nelíbí. No. Hmm. My už jsme zmínili, 2004 jste vznikli. 2024 máme 20 let. Budete to nějak slavit? Budeme to slavit v Atiku v Litvínově. Ano. Máme pozvaný hosty, samozřejmě jsi taky zvaný. Ano, díky. No a tam to oslavíme a budu tam hrát i mladý, bude tam hrát i kapela 3D. Jasně, takže v Atiku, my jsme neřekli asi datum. Je to 5.10. 5. října v sobotu, 5. října. Ano. Máte i nějaký hosty? Máme, přijde tam Milan Pitkin, přijde Heidi Janku, přijde Martin Maxa, přijde Eva Vargo, takže něco tam to bude velký, no, ale... to bude veliký, no. To bude Mejdan? No. Jako bude... Já teda přijde Petr Kolář a ten má nějaký velký kšeft, tak se omlouval, že nepřijede, což je škoda, protože on je výborný. No. No takže také to máme, no. No tak to bude velká oslava a normální lístky už jsou asi v prodeji, že jo? Nechceme. Nechcete do předprodeje. Takhle. Kdo přijde, ten přijde. Kdo přijde a uděláme vstupný dobrovolný. Je to bude jako dobrovolný vstupný. A výtěžek té akce věnujeme nahoru svatý Kateřiny do dětského domova. No to je výborný, takže no. To musíme naplnit Atik. No, to naplníme. To si věřím. Pití, jídlo bude všechno. Všechno tam bude. Je, paráda, 5. října. Hele, a Roland Revival 20 let. Kolik už se vyměnilo členů kapely? Nebo jdete pořád stejně? A čtyři. Čtyři se vyměnilo. Čtyři, no někdo umřel, no někdo ještě žije. Ten to má horší, ten ještě žije. No a teď naposledy Pepu Drdu, protože Pepa Drda hapluje se srdíčkem, tak teď s náma hraje basu právě Láďa Varga, to je Martina Maxi brácha. Jo, jo. Tak ten s náma jako hraje basu. Ano, ano. Kdo je kapelníkem? Jasně, dobře. A kdo je řidičem? Libor Petich. Ne, kapelníka jako nemáme, my máme demokracii, ale řídím to trošku. No. No jo. Máte nějaký třeba rituál před vystoupením? Jednoho panáčka. Čeho? Jägermeistra. Jäger, takže to je vaše kapelní pití. Kapelní pití, ano. Takže 5. října, hele... Je to od 7 nebo od 8? Od 7 to začíná a nevím, za kolik začneme hrát, jestli ty hosti sejdou a ty no, lidi, jasně. Tak něco tam Pitkin řekne, a to je skvělý. No. On je výborný, no, takže. Jako ty. Díky. No. A vy pak pojedete komplet program. Jakoby. A pak pojedeme s 3Dčkama a Heidi zaspívá. No. No, tak Martin Maxa zaspívá, tak zaspívají všichni, tak se pobavíme, no. V současné době, co ti kromě muziky dělá radost? Moje dcera dělá výšku jo? A krásný. To ještě neznám. Krásný. No tu slibuji, že tě seznámím, která je skvělá. No. A bude to rodina je základ. No. Kdybych to rodinu neměl, tak nevím, bych skončil někde tamhle. No já jsem teda typoval, řekl jinou věc trošičku, ale no, i rodina. Tak mi řekni kterou. Hokej. Hokej. Tebe nebaví hokej? Jako? Nemám čas, baví mi strašně hokej. Sleduju, myslím, že jsi jako fanoušek? Jsem fanoušek, sleduju to. Albi Reichl nám nechal udělat Drezy, Elan, Revival, Albi. To všechno sleduju, ale nemám čas jít na ten zápas. Takhle. Jako mám pernamentku, to k mi kucí daj, ale nemám čas jít na zápas. No tak třeba ten čas se někdy najde. Je to začala Kežby. Sezóna. Tak jak dopadne Litvínov letos, myslíš? No, teď jsou první, že jo, po 4 zápasech, což je skvělý. No, ale máme tam Albiho, že jo. Albi je výborný a takže doufám, že to playoff bude určitě. Tak budeme držet palce i Elan Revival. Já jenom zopakuji, 5. října, sobota, ano. Velký koncert Fatiku v Litvínově, spoustu hostů, dobrý nálady ano. A výtěžek na dětský domov Hora svatý Kateřiny. Tak jsme řekli všechno, tak ať máš dostatek Elánu, díky za rozhovor. Já děkuji, že jste za pozvání. Měj se hezky, ahoj. Dneska hostem v Ponte Reports Jarda Průša.